Výborně. Dělám jí hlavičku. Delší švih. Delší švih? Jo. Dobře. Thank you.
Okruhu, což je v našem podání 5200 metrů. Nejprve si odvážíme vyhlásit ženy. Na třetím místě Legátová Alena. Lidník Dragon Team. V čase 14 minut 26 vteřin. Na druhém místě Helena Vyplelová z týmu BKD. A nejlepší v dané kategorii je Petra Legátová. Stejné kategorii, to znamená kategorie mužů na 13 5200 metrů. Na třetím místě časem 14 minut 1 vteřina Vašek Voža z týmu Bokolepka. Na druhém místě z týmu BKG Petr Šabata. Uměla se jedná o dvojnásobné vítězství, protože celou trať absolvoval se synem v sedačce na koloběžce. A nejlepší v dané kategorii Miroslav Janík z týmu BKG.